snažit si hlavně, ale já to musím uvědět. Najprv bych chtěla velmi pěkně poděkovat za slovenskou stranu, za pozvání, za tyto úžasné skvělé stretnutia, které víte zorganizovat a musíte nám povedať, jako to víte, že jsem prý znovu kvůli vždy. K tomu výročiu. Jsme tam viděli úžasné začátky a já bych chtěla za seba a asi si myslím, že za všetkých floristov povedať, že jsme mali nesmírné šťastí. Právě Martin si nás obral pod svoje krídla, protože ta perepuť tých květinářských zahranických časopisov byla taká trnista. A je to úplně fantastické, že nech prídeš na akékoľvek stretnutie floristov, či to je Česká kotva, alebo Viktoria Regia, alebo tieto stretnutia a začneš rozprávať, tak máme pocit, že si florista telom a dušom. A je to asi tak, že asi pri všetkých tých 20 časopisoch majú tí ľudia dojem. Ako, a ještě plus to nadšení, takže velmi pěkně děkujeme, strašně se z toho těšíme. A já bych vám si dovolila zapřát čo najviac toho šťastíčka pri tých závažných rozhodnutiach, toho šťastíčka, že tam ta kravička mala tu ten štvor lísok, teraz nevím, či papuky, alebo jako ty by si jako syn farmár mal sedieť v flame, alebo a v tom prvom časopise tá roztomilá kravička, aby to šťastičko symbolizované tým štvorlistkom ťa sprevádzalo a celé vaše vydavateľstvo na vašich krokoch. Veľmi vám to prajeme všetci. Ďakujem. Já tu mám jednoduchý, dobrý večer. Já za květináře a za floristy, za svaz květinářů a floristů taky musím poděkovat Martinovi, dodatečnému poblahopřát k 20. výročí. My jsme neměli tu příležitost oficiálně tady na tom poli, takže já mu blahopřeju a jsem rád, že to s náma vydržel a hlavně, že květináře i floristy podporuje. Martine, moc díky za to i celý redakci, protože si myslím, že byli takovým smelujícím prvkem v tomhletom moři, který bylo velmi rozbouřený. A já věřím, že česko-slovenská verze floristiky zase ukazuje nějaký směr a možná, že jak jsme se sešli ve společné Evropě, tak se zase scházíme, my jsme se vlastně nikdy nerozešli. A ještě bych chtěl poděkovat slovenským floristům a květinářům, že založili Slovenskou asociaci květinářů a floristů a přeju jim hodně úspěchu a nový redakci, nebo ne nový redakci, novému časopisu přeju mnoho úspěchu do dalších let, do ty další dvacítky. Děkujeme. Dámo a pane, je to na vás. Takhle to vypadá.